Ahoj lidi, zdravím vás u mého prvního videa pro Cybernauts, a takže já se vám tedy nejprve představím. Já jsem QR3 a u Cybernauts vás budu hlavně provádět tedy programem FL Studio, ve kterém dělám už v podstatě 2,5 roku v tuhle chvíli a pracuji s verzí FL Studio FL Studio 10. Takže pokud máte starší verzi třeba, nebo už třeba i novější, tak můžou být nějaké věci jinačí. Tak s tím bohužel nic neudělám. Já jsem tady skočil hned v první části do mého projektu, který mám rozdělený, abych vám mohl ukázat, co v FL Studio můžete vytvořit. Rád bych upozornil, že já jsem zaměřený na trend, takže nic jiného po mně chtít nemůžete. Hodně lidí se mě třeba jako ptalo, jestli v FL Studio můžou komponovat například rockovou hudbu nebo takhle něco podobného, na co jsou potřeba živé instrumenty. Takhle, možná byste mohli sehnat nějaké pluginy, které by vám umožnily použití nějakých elektronických zvuků, které by zněly reálně, ale nemám s tím žádné takové zkušenosti, maximálně s pianem, které vím, že takový plugin existuje. Nic víc. Takže rozhodně tento program můžete použít pro mixování zvuků, které jste si nahráli v nějakém studiu, to určitě, potom s tím pracovat v FL Studio dále, ale dělat všechno v FL Studio, tak to vám nepovím, jestli to jde takhle s živou hudbou. Takže já bych vám tady rád ukázal, co v FL Studio můžeme vytvořit. Samozřejmě v těchto tutoriálech vás budu provádět jenom tím základem, a možná někdy v budoucnu se podíváme na nějaké ty věci, abyste byli schopni něco takového vytvořit. Samozřejmě jde pouze o to, abyste měli i svoji vlastní představivost a nemůžete prostě všechno, nejde všechno hned takhle. Takže od jaké části bych vám to pustil? Já vám to pustím odtud a nebudu vám to pouštět ani celé, jenom tak pro ukázku. Tak to by si myslím, že pro ukázku by mohlo stačit a my se pustíme tedy do našeho kyberprojektu, který jsem si připravil pro tento tutoriál. Bude to série tutoriálu, předpokládám, že by to mohlo být na nějaké 4 díly, možná víc, uvidíme podle toho, kolik toho budu chtít probrat s vámi. Potom bychom se tady pustili do něčeho jiného než jen do základu. V první části samozřejmě bych se chtěl zaměřit na tu hromadu tlačítek, co tady je, protože to lidi může hodně zmást. Takže na to bych se s vámi určitě chtěl podívat, protože znám se, já když jsem tento program otevřel poprvé, což bylo už docela hodně dávno, tak jsem si říkal, páni, tyjo, tady toho je, vůbec nic neumím, není to česky, neumím ještě anglicky vůbec. A hrál jsem si s tím asi půl hodiny a pak jsem to vymazal, prostě odinstaloval, říkal jsem si, to nejde, to je nějaká blbost, tady ten program. Ale bohužel blbost to není. Používá to i spoustu jako profesionálních producentů, jmenoval bych snad, pokud posloucháte Trends, tak určitě znáte Artyho, ten používá FL Studio. Pokud posloucháte Techno, tak například Basshunter. A pokud posloucháte House, tak a myslím si, že ani House nemusíte poslouchat, abyste znali Deadmau. Deadmause, každopádně. Všichni tito producenti a spoustu dalších používá FL Studio, takže se nemusíte bát, že by to nebyl nějaký profesionální program. A tak se do toho tedy pustíme.
Nejdříve se pustíme tedy tady do toho panelu. Je to jednoduše panel nástrojů a první, na co můžeme narazit, je file, což je jednoduše soubor. Kdyby se někdo ptal, jestli tady na to existuje čeština, co já vím, tak poslední čeština byla udělaná pro FL Studio 7 a pak už o žádné češtině nevím. Ani jsem se po ní nekoukal, takže vám nemůžu říct, jestli je k sehnání nebo ne. Já už jsem si na tu anglickou verzi zvykl a angličtina už mi dávno nedělá problém, takže se ani nekoukám po české verzi. Takže, říkal jsem, tady file, tady soubor a new. Tím si otevřeme nový projekt, úplně nový projekt. Každopádně, vy když si otevřete nový projekt na nově nainstalovaném FL Studio, tak se vám otevře toto. Takže to nebudete mít to stejné jako já. Pokud tohle není prázdný projekt, tady vidíte, že už máme něco v sequenceru a dokonce už tady máme i něco v mixeru, takže tady to já nepoužívám, protože FruityLimiter bych nedoporučoval moc z vlastní zkušenosti. Takže jak uděláme to, aby se nám otevřel úplně holý projekt, jednoduše New from Template. Tady si můžeme vybrat nějaké přednastavené projekty a já používám jednoduše empty, neboli prázdný. To je úplně prázdný projekt, máme tady akorát sampler, ve kterém nic není. Tak. Dále tady máme Open, to nás zavede do nějaké složky, kde máme třeba své uložené projekty. A tam si můžeme vybrat, jaký projekt chceme otevřít. Pak tady máme samozřejmě Save. Chtěl bych upozornit, že pokud používáte demo verzi FL Studia, demo verze není nijak časově omezená, což je super, můžete si v ní zkoušet, jak dlouho chcete. Ale nemůžete v ní nic ukládat, ani do MP3, ani do FLP souboru, což jsou soubory, které následně otevřete v FL Studio jako rozdělaný projekt. Takže rozhodně, pokud máte demo, tak tady to nehledejte tady. Ani se neptejte, jak můžete uložit projekt, prostě to nejde. Takže tady máme Save, klasicky se nám otevře tohle okno, můžeme si vybrat, kam chceme uložit projekt, pak tady máme Save As. Uložit jako, to nám otevře v podstatě úplně to samé. Pak tady máme Save New Version, uložit novou verzi, to jsem v životě nepoužil, takže nevím. Pak tady máme Import, můžeme importovat MIDI soubor, což jsou nahrané, prostě MIDI soubory nám tady hodí třeba melodii rovnou. A Beat to Slice, to jsem taky v životě nepoužil, takže to vám taky nepovím. Prostě za 2,5 roku jsem tady ty věci v životě nepoužil, nevím, k čemu se dají využít. Export, tak samozřejmě tady si můžeme vybrat, jak chceme exportovat náš projekt. Máme tady možnost 4 soubory. Wave, což je prostě zvukový soubor Wave, MP3, OGG a MIDI. Na MIDI exportování potřebujeme udělat ještě něco jinačího a na to se podíváme někdy jindy. A tady máme potom tedy naše projekty, které jsme otevřeli nedávno. Revert Last Backup, to už o to se nemusíme starat a Exit taky nic. To není podstatné. Pak tady máme Edit, o to se taky vůbec nebudeme starat, žádný editování přes tady to menu vytvářet nebudeme. Channels, tak tady do toho taky nechodíme, protože to se dá udělat jednodušejc, než prostě vždycky klikat sem nahoru a Channels Add One. Jednoduše v Channels, tady v tom Add One, máme prohlídku našich nahraných pluginů v FL Studio a tady si vybíráme, co chceme přidat sem do sekvenceru. Do toho se na sekvencer se podíváme v jinačí části. Pak tady máme Clone Selected. To se taky dá udělat úplně jinak, rozhodně bych to nedělal přes tady to, i když je to na každém z vás. Delete Selected, to se dá taky jednoduše udělat, když si klikneme pravým na cokoliv v sekvenceru, tak tady máme Clone a Delete, takže přes tady to, přes ty channels to v životě nedělám. Move Selected Up, tak to je, kdybyste chtěli přesunovat v sampleru nějaké věci nad sebe, pod sebe. Move Selected Down, to je jasný. Group Selected, můžete si vybrat více věcí v sampleru a potom tady máme dole možnost vybírání groupů neboli skupin. A když teda chceme něco přidat do skupiny, tak tady dáme group selected, které mám vybrané, pojmenujeme si tu skupinu a ono se nám to přidá do podskupiny.
Ale o to se taky budeme starat někdy jindy. Jenom říkám prostě co dělá. Color selected, tak můžeme samozřejmě i obarvovat si tady ty rámečky, kdybyste třeba měli, nevím, samply jako kiky, hetky a tak podobně, tak byste je chtěli třeba růžově, dejme tomu, tak si můžete obarvit tady ty věci na růžovo, abyste, když otevřete sampler, abyste hned viděli, jo, tady mám tohlensto, tady tohlensto, a nemuseli si to číst. Ale to nějak nepoužívám, já se ve svých projektech vyznám. Kde jsme byli? Tady. Color selected jsme si říkali, zip selected a unzip all. FL Studio umí i v podstatě zipovat soubory, které chceme. Potom je to ve formě takových rámečků. V životě jsem to nepoužil, ale můžete se s tím setkat, když vám někdo pošle projekt. Tak. Teď se podíváme na view, tady jednoduše si nám můžeme zobrazit a skrýt nějaké záležitosti, takže když já bych si skryl browser, což je tady to okýnko, které mi teď zmizlo, tak ho tam mít prostě nebudu. Ale browser je zrovna docela důležitý, takže já si ho tam zase hodím, jenom abych vám uvedl do toho, tak browser vy budete mít pravděpodobně někde tady a nebude se vám takhle skrývat. Takže to vám potom ukážu, jak tohle to udělat. Já ho mám tady, aby mi tu nezabíral pracovní plochu a hezky se mi skrývá, když na to jenom najedu, tak se mi otevře. Takže view, tady máme spoustu věcí, piano roll, do toho se taky budeme dostávat úplně jinak. Tady to přesto view, to vůbec nemusíme s ním vůbec pracovat, jako vůbec tady ty věci vůbec neznám, za těch 2,5 roku jsem v životě nepoužil a myslím si, že to nebudete potřebovat ani vy. Options. Sem už možná častěji budeme chodit, obzvláště když teda budeme chtít nastavit třeba v audio settings. Já to mám teď nastavené na primární ovladač zvuku, jinak by se mi nenahrával zvuk z FL Studia do tohoto videa. Jinak používám AZO for All V2, což když si koupíte FL Studio, tak to k tomu máte zdarma. Je to program, který je to v podstatě, jak bych to řekl, zvuková karta nainstalovaná programem. A proč to používám, je proto, že u složitých projektů hodně tady vyskakuje použití ramky a když je to třeba nad 60, tak primární ovladač zvuku už chrastí. Už vám to chrastí, praská to tak hnusně a ASIO for All jednak si myslím, že trošku sníží tu náročnost na ramku. A jednak tedy, i když je to třeba na 90, tak to pořád jde plynule. Jo, takže tady máme options, audio settings, tady s tím bych si nějak vůbec nehrál, když byste tohle zvětšili moc, tak zase to bude strašně moc náročný na ramku, kdybyste to dali dolů, tak by mohla být hnusná kvalita zvuku a tak podobně. Offset, nic tady z toho, to bych nechal úplně tak, jak to je. Pak tady máme MIDI. Do toho jsem taky v životě nechodil, ale to myslím na zapojení MIDI kláves. Pokud byste měli klávesy, tak tady přesto si je tady můžete nastavit, ale nevím jak, protože já samostatně klávesy nevlastním. General, tady máme nějaké věci, doporučil bych vám to pravděpodobně nechat tak, jak to je tady. Vůbec bych si s tím nějak netrápil. Potom tady máme dole skin, když si stáhnete nějaký skin a dáte si to do složky se skinem, tak tady se vám ukážou skiny a nějaké tady už FL Studio má, takhle změníte skin v podstatě, když se tady budete chtít podívat. Pak tady máme file, to bych vám tady řekl rovnou hned, protože na to se mě vždycky ptalo hodně lidí, já jsem na to měl na svém kanálu extra tutoriál, ale v podobném tutoriálu na FL Studio 9 jsem to neukázal a lidi mě hodně bombardovali touto otázkou, jednoduše v browseru. Tento browser máte všichni až na to, že já tady mám dvě složky navíc, FL Studio a desktop. A ty jsem si sem přidal přesně přes tady to file. Jednoduše kliknete na prázdnou složku a ono vás to hodí do Windowsáckého prohlížeče a vy si vyberete složku, jakou tam chcete přidat, zmáčknete OK a budete ji mít v browseru. Já mám třeba ve složce FL Studio všechno, co se týká FL Studio sampley, presety do pluginů a tak podobně. Debug, tak tady to vůbec nevím, co znamená. V životě jsem se na to nedíval, takže to bych taky vynechal. Pak tady máme projekt, tady si můžeme projekt pojmenovat. To většinou dělám až na konci projektu, když už mám všechno hotové, tak si to pojmenuju. Takže když bych si to pojmenoval třeba QR3, ještě bych musel umět psát QR3, kyberprojekt, závorka,
Original Mix. Tady máme žánr, to se pak všechno bude zobrazovat v informacích třeba toho, v informacích projektu neboli hudby. Když někdo otevře váš projekt, tak mu vyskočí takové okýnko s informacemi, které jste tady zadali. Takže třeba Chamber Music, když to vůbec nevím, co je, autor QR3 a info, já jsem si smažil caps lock, kyberprojekt pro Kybernauts. Pravděpodobně tento projekt vám budu postupně aktualizovat s každým tutoriálem a budete si ho moc stáhnout, abyste se na to mohli sami podívat, ale v tomhle díle pravděpodobně nic neuděláme, takže nebude potřeba tento projekt ukládat a nahrávat ho, protože je to v podstatě zatím čistý projekt. Nikde tady nemáte, tady máte ještě vidět, jak dlouho jste na projektu pracovali. Někdy u mých projektů se to vyšplhá i přes 40 hodin. A pak si tady ještě můžete zadat URL adresu, když byste někomu poslali projekt, nebo jste ho dali freeware na stáhnutí a někomu by se váš projekt líbil, tak si může podívat do informací a bude tady vidět vaší třeba adresu YouTube, kam postujete svoje písničky a on si vás může takhle najít. Ale to necháme být. Tak, to by jsem tady měl, kde jsme to byli? Options? Ano, options to bylo. General settings, to jsme si všechno projeli. Projekt info, tam jsme teď taky byli, samozřejmě jsou tady, vidíte, i klávesové zkratky, přes které to můžete dělat, takže já tady klávesové zkratky používám jich pár, ale nebudu je tady v tom tutoriálu používat a když je použiju, tak vám řeknu, jak na to. Takže enable MIDI remote control, to jsou všechno podle mě ty věci, které MIDI klávesnici nemám, nemůžu vám říct, jak to funguje. Metronom, to s tou máme už všechno tady, takže to bych taky nechal, jak to je. Tools, neboli, jak to říct česky, nevím. Browsers Mind, Smart Find. Přes tady to si myslím, můžete napsat, co chcete najít a ono vám to najde tady v browseru, ale přesto jsem to taky v životě nedělal, protože když si tady otevřu browser a najdu a kliknu si tady na Find, tak mi to vyskočí úplně to samé. Tools, autoklik, audio recording, to je podle mě to samé, jako když zakliknu tohle a vyberu si tady, co chci nahrávat, takže taky ne. Tools, macros, nevím, neznám to tady, tady do toho jsem v životě nelezl. Riff machine, nevím, co to znamená, nechci na to klikat. Drum score, locked, selected pattern. Dump score, nevím teď, nepovím vám, co to znamená, last weeked, nevím. External tools, prostě věci, co jsem v životě nepoužil, nemyslím si, že byste je potřebovali i vy. Help, contents, to jsou nějaké internet links, ano, to jsou odkazy na různé helperské stránky, které vám třeba o studiu něco řeknou, když si s něčím nejste jistý, tak to můžete najít přes help. Ale samozřejmě nečekejte, že by to bylo česky. Tak. Tím jsme projeli tohle základní, pak tady máme samozřejmě tohle, všichni musíte vědět, co to znamená minimalizovat program, dát do okna, zase zvětšit a vypnout. Tady to nic, to se nám, to nás nemusí zajímat, tady máme. Tady to. Tohle je hlavní master sound, neboli prostě hlasitost. A pak tady máme pitch, neboli nastavení na pravé, levé sluchátko. Tady s tím bych si nějak moc nehrál, to všechno nastavení hlasitosti a tak podobně, to můžete nastavovat jinde než tady. Potom tady přepínáme mezi patternem a songem. Jednoduše pattern je tady, v sekvenceru. Když tam teda v rychlosti něco dám, něco, nějaký kick, když jsem to zavřel, tak nastavím tam jenom tohle, když dám pattern, tak mi to hraje v patternu. A potom tady mám tady to, což je playlist, do toho se taky podíváme hlouběji později. Tak když přepnu na song, tak se mi bude přehrávat to, co mám v songu. Tak, přepneme si zpátky na pattern, pak tady máme klasicky play, přehrát, stop, vypnout, můžeme to dělat i mezerníkem. Pak tady máme nahrát a to vám ukážu, co tohle z toho umí taky někdy později. Tak, pak tady máme tempo. Když jednoduše klikneme levým tlačítkem, držíme, tak si můžeme nastavovat tempo. Já často používám
tempo 138, 139. Když dělám progressive trends, tak 130, 134. Takže dáme si 138, protože to je moje oblíbené tempo. A tady v patternech si přepínáme mezi jednotlivými patterny, protože hodně lidí, jako já, jsem dřív nevěděl prostě k sakru. Mám tady jenom tohle, kde můžu dělat jinačí věci. Prostě jsem se tady s tím trápil a přitom to tady bylo úplně jednoduchý. Kliknete levým, táhnete nahoru a máme úplně čistou stránku. A já to vrátím zpátky. Tady to Typing to Piano Keyboard. Jednoduše, když tady mám nějaký plugin, nebo stačí i nějaký sample a mám tohle zaškrtnuté neboli povolené, tak když kliknu na nějakou klávesu, třeba Q, teď jsem zmáčknul, tak mi to zahraje tón. Teď jsem zvášel T, teď P. Takže tady přes můžete potom hrát přes klávesnici. 3, 2, 1, countdown before recording. Jednoduše, než zapnete nahrávání tady tím, tak se vám započne odpočítávání, který bude metronomem. Blend record notes with existing data. V životě jsem to nepoužil. Loop record enable overdub. Nevím, co to je. Enable note clip groups. To vám taky nepovím. Pravděpodobně to bude něco, když bych tohle dal do rychle do piano rollu. Snížím si to a tohle když vypnu. Nevím, co to dělá, opravdu ne. Radši si s tím nebudu hrát, taky jsem v životě jsem to nepoužil. Myslím si, že to nebude potřeba. Pak tady máme metronom, ten nám odťukává v podstatě BPM, neboli tempo, které máme nastavené. Vám to předvedu. Ono to asi nebude moc dobré předvádět tady, takže já to prostě vymažu a budu hrát jednoduše prázdný projekt. Metronom se nám pravděpodobně bude hodit, kdybyste si, nevím, nahrávali své vlastní zvuky třeba kytarou na mikrofon, abyste měli v uších metronom a slyšeli to tempo, abyste mohli brkat přesně do tempa. Jinak jako normální produkci elektronické hudby si myslím, že vám to nebude na nic. Potom tady máme wait to input, to start playing. To pravděpodobně bude něco společného s MIDI klávesama. Step editing mode. Nevím, co to dělá, jenom vím, že když jsem vždycky měl něco puštěného, jako tady, teď mi to běží, tady to můžete vidět tady, tady mi běží čas. A když jsem na to kliknul, tak se mi to prostě jenom zastavilo, odkliknu to a nic se neděje. Nic víc jsem o tady tom nezjistil. Scrolls to reach time makers. Jednoduše, když tady toho budu mít hodně, takhle, a budu mít tohle zaškrtnuté, a začnu hrát třeba tady, tak se toho nemusím ani dotýkat a FL Studio samo takhle přejede o půlku nebo o stránku dál. Takže to zase vymažu. A pak tady máme multilink to controllers. To pravděpodobně bude něco, když toho budete mít třeba víc, třeba klávesy, potom budete mít syntový klávesy a aby to fungovalo nějak dohromady. Nevím, říkám, to jsou věci, do kterých jsem ještě nějak nezapadnul, takže to necháme být. Pak se dostáváme tady do toho, tady do těch tlačítek. Takže jednoduše tady to, když si otevřu, tak se mi tady na to, tady si kliknu, tak se mi otevře playlist. A zase zavře. Samozřejmě to můžeme zavírat i tady tím. Potom tady máme tady to, což nám zavře a otevře sequencer. Tady to nám zavře a otevře piano roll. A jak jsem říkal, já to přesto moc často neotvírám. Tady to nám zobrazí a zase dá pryč browser. Já se jenom zase hodím zpátek. Jak když máte tady to otevřeno hodně, třeba takhle, to jsem nechtěl. Když to budete mít otevřeno hodně, nechcete to všechno zavírat, tak stisknete tady na to šup a je to všechno zpátky na začátku. A pak tady máme tohle, což je mixer. Já ho tady taky vypnu. Tady to je na vrácení, takže když já bych si tady dal tady to a teď už to tady nechci a nevím, jak to vymazat, tak vrácení. Jednoduše, ale jde to jenom o jeden krok. Tady to je ukládání, opět, tady tohle to je render as audio file, to nám to vytvoří, rovnou nám to tady nastaví, že to chceme uložit ve WAV. A můžeme si tady vybrat MP3, samozřejmě, blabla. Tak, tohle to nám otevře audio editor, to je, kdybyste měli třeba vokály, nahraný zpěv,
Tak to tady můžete dát a můžete si tady s tím hrát, s tím zvukem do aleluja, tady s těmi nástroji. Moc často to nepoužívám, většinou jenom když chci něco zkrátit, nějaký zvuk nebo tak něco, takže já se mi to určitě dalo, ano, do mixeru se mi to dalo, takže já to dám jenom pryč, to tam nemám. Pak je tady One Click Audio Recording, to bude asi něco s mikrofonem, pravděpodobně In Edison S, můžete si tady vybrat, kam se bude nahrávat zvuk z mikrofonu, já ho nikam nenahrávám, to jsem taky v životě nepoužil, nevím, k čemu se vám to může hodit. Tady to nám otevře objekt informace o projektu a otazníček nám otevře takovýhle návod na FL Studio. Můžete si tady projíždět, co tu je, pokud rozumíte anglicky, tak si tady můžete číst, číst, číst a číst. To taky přichází zdarma s FL Studiem, když si ho zakoupíte. No, tady se nám zobrazují informace, které máme, které nám zveřejňuje no, EL Share? Ne. Jak oni se jmenují, co dělají to FL Studio? ImageLine. ImageLine, které zveřejňují, můžete tady vidět třeba FL Studio 10.09 vydané. Vždycky, když vyjde nová verze FL Studia, tak si můžete stáhnout. Tak vás to tady upozorní a vy si ho můžete stáhnout. Což je taky super, když máte koupené FL Studio, tak všechny další updaty jsou zdarma, takže vy si ho koupíte ve verzi 10.009 nebo 10.09 a každý další update máte zdarma, což je veliká výhoda tohoto programu, protože většina softwaru na tvorbu hudby a nejen na tvorbu hudby, tak když vyjde nová verze, třeba FL Studio 11, tak by po vás chtěli zaplatit na upgrade. ImageLine toto po vás nevyžaduje a máte každý update, každou novou verzi FL Studia zdarma, jakmile si to prostě koupíte. No, pak tady máme ten browser a tak dále, ale na to už bych se podíval v další části. Pravděpodobně se podíváme na sequencer, protože tady se bude odehrávat 80% našeho času na tvorbě hudby. Tak jo, já vám děkuji za pozornost. Dejte mi vědět, jestli se vám moje video líbilo. Samozřejmě pište, pokud vám není něco jasné, pokud si myslíte, že jsem vám něco nevysvětlil moc dobře. Tady těch nástrojů, co neznám, vím, že jich je docela dost, ale mám 2,5 roku zkušeností a ty, co neznám, jsem v životě nepoužil, takže nevím, k čemu byste je mohli použít ani vy. Ještě než bych se rozloučil, lidi si by se pravděpodobně mohli ptát, jak si změním pozadí FL Studia. Jednoduše kliknu dvakrát levým tlačítkem na pozadí a otevře mi to nějaké obrázky tam v počítači. No a to je bylo tady všechno, my se uvidíme ve druhé části, jak jsem říkal, sequencer si probereme, co se v něm dá dělat a tak podobně, už tam i něco vytvoříme snad v tom projektu. Takže ještě jednou děkuji za pozornost a ahoj.